Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Jaroslav Bašta. Já si myslím, že ho ani nemusím představovat, protože je naším pravidelným hostem. Pane Bašto, vítejte u nás ve Svobodném rádiu. Dobrý večer. První otázka, která mě tak napadla, když jsme se dneska viděli. Co říkáte tomu, že Evropská komise přešla vůči členským státům, především těm malým, od doporučení k přímému nařizování? Mám teď na mysli naše kontroly polského masa, kdy Evropská komise nám zakázala dělat na našem území kontroly, veterinární kontroly toho polského masa s tím, že polské zemědělství je na vynikající úrovni a že si ty kontroly dělají sami, takže nám to zakázali a vyhrožují sankcemi. Co na to říkáte? Ano, tak oni se asi zbláznili, že jo, protože jinak se to hodnotit nedá. Naše hygienické standardy a normy jsou jako velmi přísné, to je pravda, ale je to naprosto logické, protože tím hlavním zájmem je ochrana zdraví spotřebitelů. A navíc je to také otázka prostě i jistého typu suverenity. Jestliže zjistíme, a to se zjistilo několikrát, že polská veterinární kontrola selhala, no tak pak nezbývá nic jiného, než aby ji zastoupila Česká. A není to nic, co by bylo proti Polsku jako takovému, je to prostě proti nekvalitním výrobkům. Ano, ano, veme si jenom, není to tak dávno, co se objevilo v polských výrobcích uzenině a tak dále, posypová sůl, přeci to no, taky je známé. Ale mě spíš jedná se o to, jak by se měla Česká republika zachovat při takovémto diktátu vyloženě Evropské unie, která přechází opravdu k nám, k těm menším státům, protože to se nejedná jenom o Českou republiku, vyloženě z pozice síly. A to se mi nelíbí. Ano, tak mně se to nelíbí taky a tady je prostě jenom jedna cesta, která je pro Českou republiku a pro Čechy obecně typická, no tak prostě blbé příkazy nebudeme poslouchat. Máme v tom dlouholetou praxi. Ano, v minulém režimu se to dělalo taky tak, tak. Že, co si budeme povídat. A bylo úplně jedno, takže z jistého pohledu je jedno, odkud ten blbý příkaz přichází, jestli šel z Moskvy nebo teď z Bruselu, ale prostě není v našem zájmu ho poslouchat. No ono, to, takových zákonů a nařízení je víc, ale mě by spíš zajímala jiná otázka, taky v současnosti, pane Bašto. Určitě si všichni pamatujete, pan Bašta stoprocentně, že v Calais byla ta ubytovna nebo ten tábor na černo těch migrantů s názvem Džungle. A teď nějaká neziskovka zaplatila právníky, vytipovali si tehdy 12-letého uprchlíka Afgánce a dali to k soudu do Hágu pro lidská práva a na Francii v Hágský soud uvalil, že musí tomuto klukovi zaplatit šíleně veliké peníze stát Francie, protože mu nezajistil vhodné prostředí k životu. Tak co na to říkáte, prosím vás? Jako tady je několik problémů. Ten jeden z nich je, jak se tam ten 12-letý kluk dostal. Kdo ho tedy přived do té džungle? A věděli o něm vůbec francouzské úřady? Nevím, to tam nebyl napsal. Jako, víte, to je základní problém, to není jenom problém s tímhle klukem, to je teď problém třeba s těmi migranty, kteří v Itálii žalují italské ministry, italskou vládu za to, že museli strávit týden na lodi, protože
nepustili na břeh. A tady najednou se dostáváme do naprosto absurdní situace, kdy ve vztahu k takzvaným uprchlíkům, konkrétně k nelegálním migrantům, neplatí zákony. Ty lidé podle názoru těch neziskovek a těch právníků, kteří je hájí, jsou vlastně povýšeni nad evropské zákony. Ano. Čili se popírá jeden ze základů naší civilizace, a to je rovnost lidí před zákonem. A má to jenom jeden jediný důvod, prostě ty právníci, kteří tohle dělají, se chtějí uživit. A mají takový dobrý příklad v těch Spojených státech, že jo, kdy já jsem čet nějakou statistiku, kdy tedy Spojené státy představují 5% světové populace, ale žije tam asi 60% všech právníků. A ti se musí živit. A tohle to pomalonku proniká i do té Evropy. No a jako ty neziskovky samozřejmě vydělávaly vždycky na té migraci. A teď přišli na to, že by ještě mohli se prosazovat a vlastně vyrážet z Evropanů peníze takovýmihle absurdními žalobami. No to je pak, jako na to bude existovat jediná možná cesta, prostě ty právníky poslat zpátky s těmi migranty, ať je zastupují v Africe. Ano. Ale ono to je poměrně velice těžký. Vy jste napsal pěkný článek o nastupujících chalifátech. Pane Bašto, jak se díváte na Velkou Británii, kde už ve velkých městech jsou na radnicích jako starostové, primátorové, muslimové a začíná se tam prosazovat muslimské zákony, včetně zákonu šaria. Například starosta Khan, starosta Londýna, teď připravuje vyhlášku nebo zákon, já nevím, který bude zakazovat pořádat zábavy, protože to není v souladu s islámským právem a muslimy to uráží. Tak kde, myslíte si, že Anglie ještě je evropským státem, anebo už se tam pomalu vznáší ten islámský půlměsíc? No tak to je otázka, jako tady by bylo možná třeba ještě dodat, že ti muslimové nepředstavují ve Velké Británii ještě ani 10% populace. Ano, jich tam asi 7%. No, je pravda, že existují města, ve kterých jich je asi polovička, případně někde by jich mohla být i většina, ale prostě takovéhle agresivní prosazování své kultury, svých zákonů a podobně je věc, která by jim podle mého názoru tady neprošla. V té Británii zatím jako se proti tomu nezvedl zas až tak velký odpor, ale jako já tyhle věci vidím velmi černě, velmi skepticky, protože tohle prostě znamená, že bude narůstat nevraživost v těch společnostech, ty společnosti se začnou dělit a pak je to, o čem psal náš sociolog pan Hampl, který pak psal o tom, že ty krvavé hranice islámu nebudou probíhat na těch hranicích, ale v jednotlivých ulicích a čtvrtích měst. Ano, ano. Vy jste historik, archeolog, historik. Zaznamenal jsem takový názor, že každá civilizace má svůj vznik, vrchol a konec. A že evropská civilizace, tedy podle Benjamina Kurase
civilizace bílého muže a bílé ženy. Takže v podstatě teď končí a nasouvá se sem ta civilizace středověká, tedy islámská. Probíhalo to po celou historii lidstva. Byly tady, já nevím, Mezopotámie, Peršaní, Egypťani, Římská říše. Jak vidíte vy tento názor, že ta migrace v podstatě začíná jakoby být začátek konce evropské civilizace? A že se s tím v podstatě nedá nic dělat? Ano, tak já bych nesouhlasil s tím, že se s tím nedá nic dělat, protože vždycky zůstává ta cesta, která byla i v těch předchozích případech, že jo, klasický případ tohoto typu byl zánik říše západořímské, který měl velmi podobnou povahu jako to, co pozorujeme teď třeba ve Francii, v té Británii, v Německu. Ale nikdo nám pak jako tak nezdůrazňuje, všichni zdůrazňovali konec říše západořímské a podobně, ale říše východořímská pokračovala dalších 1000 let. Ano. Prostě proto, že tam zůstali u svých zákonů, zůstali u své víry, u svého vyznání, u svého státního zřízení. No tak jako někdy to takhle bývá, no a jako historie se ráda opakuje. A dneska by ta hranice, která tedy tenkrát vedla někde jako na tom Balkáně mezi tím západem a východem, tak dneska by ta hranice vedla zřejmě tam, kde kdysi ne tak dávno byla železná opona. Ano, tohle to už říkala Marine Le Pen, když tady byla naposledy v Praze, tehdy to pořádalo SPD, tak právě říkala, že střední, oni tomu říkají východní, ale střední Evropa, že by měla být v podstatě naděje pro Evropu, aby si zachovala svoji civilizaci. Ale, pane Bašto, když zanikala, třeba když se tady u nás se měnily ty civilizace taky, byli tady Germáni, Keltové, přišli Slovani, vždycky se to obyvatelstvo ale míchalo, bylo to postupné, trvalo to delší dobu a to prolínalo se to obyvatelstvo. Ale ten islám je tak radikální, tak nepřizpůsobivý, že to opravdu to promíchání těch ras prakticky asi nepřipadá v úvahu. Co si myslíte? Já bych si tím úplně jistý nebyl, protože také se zapomíná ještě na jednu historickou zkušenost. Je země, ve které ten vztah mezi křesťanstvím a islámem nebyl ten vztah takový, jaký byl v té Evropě, kdy tedy nejprve přišla ta expanze islámu, že jo, pak se ho povedlo zastavit. Mluvíte o Pyrenejské oblasti. A pak postupně přišla rekonkvista na Pyrenejském poloostrově v 18. hlavně teda v 19. století. Totéž jako znovu dobytí Balkánu a podobně. Ale například v Rusku, ať už carském Rusku nebo později, prostě tam existuje dlouhodobá tradice mírového soužití obou náboženství a zas tak jako přesto, že je tam téměř 20% muslimů v Ruské federaci, tak to takovéhle problémy, jaké vidíme na tom západě, nepřináší. Čím to je?
Ano, tak tam to bylo od samého začátku dáno tím, že to pravoslaví bylo silnější. A silnější pořád. Navíc ale Vladimír Putin vynesl v roce 2015 výnos o zákazu evangelizace jakékoliv círky, to znamená veřejné produkce, pod tresty. A okamžitě nějaký radikální imám v Moskvě prohlásil nebo kázal, že to není pravda, že si muslimové mohou dělat, co chtějí, a začal pořádat právě tyto veřejné koberečky a to klenění, a oni byli pozatýkáni a byli odsouzeni pro porušení zákona. Takže oni tam mají ten radikální islám taky v tom Rusku přeci. Ano, ten samozřejmě je tam importován zvenku. Předevně původně na Kavkaz a na další ty, ale na druhou stranu, jako mají-li tam mešitu pro 10 tisíc modlících se, tak proč by měli chodit s koberečkama na ulici? No to se děje v Londýně, když se Trafalgar Square zavře a tam na půl hodiny zavřou dopravu a nic se neděje. Ale pane Bašto, vysvětlete posluchačům i mně, proč ti evropští politici, včetně našich politiků, nebrání ty své národy a spíš dělají opravdu z těch migrantů, řekl bych, nepotrestatelnou kastu? Je to dáno prostě tou ideologií multikulturalismu, která jistým způsobem nám původně říkala, že všechny, ona vychází z principu, že všechny kultury jsou stejně hodnotné, neexistuje, aby jedna byla nadřazená druhé a podobně. Pak najednou došlo k tomu, že se tak dozvídáme, že vlastně ta evropská kultura a bílí mužové a ženy není tak jako úplně ono, že mají za sebou spoustu historických hříchů, kolonialismus a podobné záležitosti. A najednou prostě ten multikulturalismus se změnil na monokulturalismus, a ať už to ti politici evropští, západoevropští a novináři a lidé na univerzitách a podobně říkají nebo neříkají, tak jako nám v podstatě vnucují jedinou novou ideologii, a to je ten islám. Ano, bohužel je to tak. Jak se tomu můžeme bránit? Jak se vůbec můžou bránit? Co říkáte? Pokouší se o to teď Francie, ve Francii a v Paříži, ale on to není jenom Paříž, to jsou další města, žluté vesty. To je v podstatě revolta proti, nejenom proti ekonomickému útlaku, který tam na ně uvaluje Macron stále víc a víc, Francie má nejvyšší daně na světě, ale je tam i právě ten povýšený multikulturalismus na monokulturalismus nadřazenou migrantskou kastou. Tak myslíte si, že tam ty Francouzi mají naději si něco vybojovat? Ano, tak je to na těch Francouzích a bude to samozřejmě velmi obtížné, protože ta migrace a ty problémy s tím začleňováním lidí z jiných kulturních okruhů trvá už více než 50 let. A jak se ukazovalo mnohokrát, když zejména pak na předměstích Paříže a na dalších místech probíhaly ty demonstrace, zapalování aut, zapalování škol a podobně, tak jako ta integrace neprobíhla nebo probíhá velmi neúspěšně. Tam je navíc ještě při všech těchto protestech, které jdou ze strany nikoli v těch nově příchozích, ale té druhé, případně třetí generaci,
Těch, kteří přišli třeba ze severní Afriky, tak tam se prostě ukazuje, že tam je základní odpor vlastně proti vlastní zemi a její kultuře. Jo, jako všimněte si, že v té Francii nejenom, že útočí na policisty, že zapalují auta, ale oni docela pravidelně demolují školy a zapalují. Ano. A je, správně jste řekl, to už je druhá a mnohdy třetí generace, který už jsou rodilí Francouzi a ta integrace tam neproběhla. Ale pane Bašto, to jste říkal 50 let, ano, zhruba 50 let. Ale my tady máme zkušenost s neintegrovatelnou skupinou lidí, která tady už je 500 let. A podívejte se, jak vypadá třeba Chánov, jak vypadá obytné doby v Předlicích. Tam jsem viděl před koncem roku, jak v tom komplexu domů, které obývají Romové nebo nepřizpůsobiví, oni tam nejsou jenom Romové, nepřizpůsobiví, jsou tam i Běloši, a bylo tam do prvního patra několik stovek tun odpadků, takže to strašně dlouho na náklady města likvidovali. A pak se na Facebooku objevilo fotka, jak je to krásně vyčištěné. Dneska máme konec února a já jsem před týdnem viděl fotky a ono už to tam je pokryté zase celý tím odpadem. To znamená, ti lidé tady prokazatelně přišli zhruba před 500 lety, jestli se nepletu, ale neintegrovali se. No, tak já bych právě z historického hlediska s tímhle tak úplně nesouhlasil. Ten základní problém je v tom, že pokud šlo o Romy, tak za té, jak za Rakouska, tak za první republiky byli v podstatě ti, kteří žili v Čechách, byli integrováni. Oni se živili jako kováři, že jo, a byla pak spousta dalších profesí, které vykonávali, byť teda v té době kočovali, ale tihle všichni zahynuli za druhé světové války. A ti, kteří, potomci těch, kteří přišli po té válce, tak přišli z Rumunska, z východního Slovenska a z podobných oblastí, takže tady se nedá mluvit o tom, že by jako to byli lidé, kteří tady s námi v Čechách žili několik století. Oni jsou jiní, jako, jsou sem přišli před 70 lety. Jo, to je taky jedna z věcí, na kterou se zapomíná. A samozřejmě, že právě ta likvidace, kterou provedli nacisté za německé okupace, tak ta velice, velice stěžuje jakoukoliv možnou integraci, když už se o tom budeme bavit. Navíc je tam ještě ten základní problém, že lidé z té komunity, kteří získají vzdělání, dostanou se na určitou úroveň, tak většinou mají snahu se od té komunity oddělit. Ano, to je pravda. Ano, to je pravda. Jo, takže já bych to prostě takhle neviděl, neházel bych to do jednoho pytle, to je prostě záležitost, která je velmi podobná těm problémům, které mají Francouzi, třeba s těmi migranty ze severní Afriky, z Maroka, z Alžírska a z dalších míst, ale jenom je to o 20 let delší, protože tohle se datuje po roce 45, čili tady hovořit o těch staletích jako 5 nebo 7 staletích integrace není úplně pravda. To platí v části západní Evropy, platí to ve Španělsku, v Itálii, v dalších místech, ale tady u nás byl učiněn opravdu
velmi velký zločin právě na těchto lidech, kteří se stali oběti holokaustu. Souhlasím, to je pravda, ano, oni se stávali, protože na ně dělali hon, jak nažili nacisti. Na druhou stranu se podívejme ale na to, že co brání těm lidem, byť sem přišli, jak jste říkal, z Rumunska, z Albánie, já nevím, z východního Slovenska, z dalších těch, co jim brání k tomu, aby se začlenili. Proč oni nechtějí pracovat? Ono není pravda, že by nebyla práce, ale oni nechtějí pracovat. Já jsem se bavil s několika těma cikánama a oni mi říkali, proč bych chodil do práce, když si nevydělám tolik, kolik mi dají na dávkách. Není tady něco špatně? Ale no tak jako samozřejmě, že sociální stát je velice dobrá vymoženost, ale ta idea prostě zahrnula úplně všechny. Nejenom ty, kteří pracovali a pak třeba onemocněli nebo bylo jako nemohli být zaměstnáni, protože se měnila situace, ale i ty, kteří prostě jako nikdy do práce nešli. A to je problém, který je těch posledních 30 let, kdy tady máme možná už druhou generaci lidí, a to se netýká jenom romského etnika, to je obecný, kteří prostě už druhou generaci vlastně nevědí, co to je chodit každý den ráno do práce a vydělávat si peníze tedy prací. A tohle je záležitost, která v podstatě tu společnost jistým způsobem na jedné straně radikalizuje, na druhé straně vyvolává takový pocit, že jako ten systém je vlastně nespravedlivý ke slušným lidem. Ano, takový pocit převažuje. Půjdeme na další věc, a to jsou, vy jste byl velvyslancem na Ukrajině, byl jste velvyslancem v Rusku. Co říkáte neustále novým a novým sankcím uvalovaným na Ruskou federaci? Naposledy se hovoří o uvalení sankcí na Ruskou federaci kvůli tomu kerčskému incidentu. Já jsem tady měl námořního kapitána, který odposlouchával ty hovory, protože to se dá všechno jako zachytit. A on uvědomí, že zná to námořní právo, tak tady zcela jasně na faktech ukázal a na zákonech mezinárodních, že tam byly porušeny všechny předpisy s ukrajinskými loďmi. Ale Evropská unie a Spojené státy chtějí za tento incident na Rusko uvalit další sankce. Podobně jako Spojené státy uvalují, a to je další otázka. Takže teď na to, proč to Rusko chtějí neskutečně těmi sankcemi dostat na kolena? Ano, tak jako měli by vědět, že ho na kolena sankcemi nedostanou. Ukazuje se, že v jistém směru ty sankce Rusku, Ruské federaci pomohly. Aha. A jako u toho kerčského incidentu se ještě uvidí, jak to celé dopadne, protože tam byla od samého začátku naprosto jasná jedna věc, o které se bude jednat před tím soudem. Ty ukrajinské lodě narušily ruskou námořní hranici, a to nikoliv u Krymu, jehož zabrání Ruskem Ukrajinci neuznávají, ale na té druhé straně, kde je ta ruská hranice už několik stovek let. Takže to je jako první věc. Já si myslím, že jasně, že bude potom, co proběhne soud,
a budou předloženy všechny důkazy a já také doufám, že teprve poté se začne Evropská unie a další rozhodovat o tom, jestli uvalí nebo neuvalí sankce. No, když říkal jste soud, Mezinárodní olympijský výbor uvalil na ruské sportovce v zimních sportech v podstatě za dopingové prohřešky jim znemožnil start na olympiádě zimní v Koreji. Ti sportovci se obrátili v Ženevě na mezinárodní soud, ukazovali ty důkazy, kde byli pravidelně kontrolovaní, dostávají i ty výsledky. Ono. A ten mezinárodní soud zaprvé potvrdil, že ty zlaté medaile, kterým olympijský mezinárodní výbor sebral těm sportovcům ruským ze Soči, předešlé olympiády, tak to bylo neoprávněně. A těch 27 sportovců, kteří nesměli jet na olympiádu do Pyeongchangu, takže to bylo taky neoprávněné. A nic se neděje. U nás se o tom ani nepsalo. No tak to je pak samozřejmě ale základní problém Mezinárodního olympijského výboru a budoucnosti olympijského hnutí. Tam je ten problém, že všechny ty sankce a další věci byly postavené na výpovědi jednoho jediného člověka. Navíc emigranta, který utekl do Spojených států a chtěl se zavděčit. Ne, já hovořím o tom proto, že tady vidíme už delší dobu neustálý atak na nepřítele světa číslo jedna této Ruskou federaci. Já nevím, čím ta Ruská federace tomu světu vadí. Asi tím, a to je moje otázka, není to tím, že tam má opravdu tak veliké nerostné bohatství, které oni by rádi vydrancovali, jako třeba ve Venezuele a ropu? Jako Rusové si to myslí. Ti si vysvětlují ty útoky právě těmhle, že už to za toho Jelcina už to vypadalo, že si to Rusko rozparceluje, jako ty nadnárodní koncerny rozparcelují a dopadlo to jinak, že jo. Takže možná tohle bude jedna z těch věcí, které k tomu vedou. Jako na druhé straně pro ten Západ a dokonce i pro Spojené státy je samozřejmě daleko větší problém Čína, ale o tom se tiše mlčí. Ano, tak není nemlčí. Podívejte se na kauzu Huawei a 5G. No tak to je obchodní válka, která se vede politickými prostředky, což se občas stává. Tak já co říkáte na to, na vývoj nebo na situaci ve Venezuele a pak se dostaneme k dalším problémům. Tady především teda mě zajímalo, protože vy jste se znal s Milošem Zemanem, dokonce si tykáte, tak co říkáte na ten jeho zvací dopis? Ale já se si ten dopis přečet, podíval jsem se na něj a on ho neoslovuje jako prezidenta. On mluví o tom, že by ho tedy pozval, protože ta situace je tam vážná a je to třeba řešit a že by jako v tomto případě se o tom mohlo diskutovat klidně i u nás. Jak ho oslovil? Tuším, že pouze excelence nebo podobně. Nikoliv prezidente. No ale excelence je ekvivalent právě státní funkce. No to je každý ministr a dokonce i velvyslanec. A on není nic. On je předseda parlamentu. Už není, protože já rozpustil ten parlament. Dobře, ale v okamžiku, kdy byl ten dopis, tak byl předsedou parlamentu. No, jak si myslíte, že to tam, on se tam legitimně a legálně zvolený prezident Maduro, protože před týdnem tady Radim Valenčík citoval články ústavy, kde ten prezident Maduro byl legálně a legitimně zvolen, tak jak vidíte,
vývoj v té Venezuele? Ustojí se to, nebo tam vtrhne Spojené státy, vtrhnou vojensky? Oni mají připravený už v Kolumbii vojska. Tam je jako opravdu otázka, jestli to bude další takový případ, jako byl třeba Irák nebo Afghánistán, kde se válčí doteďka, nebo zda by šlo o jednorázovou akci, jako to bylo třeba kdysi v Grenadě a na dalších. Tam to zvládli sami. Tam to zvládli sami, ano, to zvládli sami. Takže bez, ale v Grenadě, ano. Ano, bez nějaké intervence. Ale jako je ta záležitost s tou Venezuelou opravdu není černobílá. Tam je samozřejmě docela velký problém v tom, jakým způsobem je ta společnost rozvrstvená, jakým způsobem tam dochází k tomu, že ty jednotlivé vrstvy se mezi sebou jako nepříliš dobře snášejí a tak podobně, takže já bych jako v tomto případě nemaloval tu Venezuelu samotnou v těch jásavých jasných barvách, ale jako první otázka samozřejmě je, která je tady. Představitel země, který volá po zahraniční intervenci, je člověk, který by jako prakticky ve všech zemích skončil minimálně před soudem. Ano, přesně tak. Jako je to ekvivalent Vasila Biláka. Ano, je to přesně tak ekvivalent Vasila Biláka. V poslední době se přestalo psát o občanské válce na Donbasu v Luhansku. My se samozřejmě ve Svobodném rádiu o to zajímáme, takže víme, že ukrajinská strana začala systematicky odpalovat nebo střílet těmi dalekonosnými děly a raketomety na plynovody, na zásobníky plynu, na vodárny, na centrály, elektrocentrály, zkrátka na infrastrukturu. Jak vidíte, pane Bašto, tento problém, je to tam už od roku 2015, to znamená 4 roky. 14 let. Jak vidíte tu situaci na tom Donbase? Teď jsem nedávno četl, že zasáhli školu minulý týden zase a byly tam nějaké děti zraněné, dokonce nějaký dvě mrtví. Jak to vidíte? Bude tam někdy klid nebo se bude válčit do nekonečna? Tak jako se v podstatě válčí v Afghánistánu. Já doufám, že na té Ukrajině to těch 17 let nebude, že dojde dříve k zamrznutí toho konfliktu. Ta současná situace je jistým způsobem, a to nevím z jakého hlediska, to se ještě neodvažuji říct, limitována prezidentskými volbami na Ukrajině, protože je tedy pro tu budoucnost bude samozřejmě důležité, kdo v těch volbách vyhraje a jakým způsobem se k problému východní Ukrajiny a těch dvou povstaleckých lidových republik postaví. Takže jako pro Evropu, pro nás a pro všechny by samozřejmě bylo žádoucí, aby v té první fázi došlo ke zmrazení toho konfliktu, aby se postupovalo tak, jak se mělo postupovat podle těch minských dohod, kdy to dělostřelectvo a vůbec těžké zbraně měly být staženy. A pak by se ta situace měla nějakým způsobem do budoucna řešit, nikoli tedy tím, že by na hranicích vlastně Evropské unie a v Evropě byl
permanentní válečný konflikt, který by tu zesiloval, tu polevoval podle toho, jak se zrovna přitahují mezi sebou Spojené státy a Ruská federace. Já jako beru ten konflikt na východní Ukrajině jako zástupnou válku mezi Spojenými státy a Ruskou federací. Stejně tak, jako to poměrně dlouho byl i ten konflikt v Sýrii. Zmínil jste prezidentské volby. Teď podle nějakých ukrajinských agentur má nejvyšší preference nějaký komik, já si to jméno nepamatuju. Zelenský. Tak, ano. Jak vy vidíte, další otázka teda. Za prvé, jak vy vidíte, jestli byste si dokázal tipnout, jak by to mohlo dopadnout. A druhá věc, myslíte si, že ať vyhraje toho prezidenta kdokoliv, takže by se něco mohlo změnit, když Ukrajina je závislá na Evropské unii finančně a na Spojených státech, protože to je v současné době uváděná jako nejchudší země Evropy, chudší než Moldavsko. Ano, a než Albánie. A než Albánie, ano. Jako já osobně, když jsem odhadoval výsledek a díval jsem se na ten vývoj těch preferencí, včetně teda toho nenadálého vzestupu z pana Zelenského, tak jsem typoval výhru stávajícího prezidenta Porošenka. Ale je tedy otázka, co s tím nakonec samotní Ukrajinci udělají. Těch důvodů, proč by mohl vyhrát Porošenko, je hodně. Jeden z nich je to, že nebudou smět hlasovat Ukrajinci, kteří momentálně pracují v Ruské federaci. Ano. Zatímco všude jinde ano. Ano, přesně tak. No, já jsem koukal takové Porošenko až v tom seznamu na třetím místě, druhá je Tymošenková Julie. A tam se to střídá, tam jako Porošenko, tam to bylo zajímavé, prostě z těch výzkumů veřejného mínění náhle vylezlo, že v momentě, kdy se nahoru dostal Zelenský, tak se Porošenko dostal v závěs za ním. Tak samozřejmě ono platí u těch veřejných výzkumů to, co platí tady u nás, že si záleží na to, kdo si je zaplatí. Ale kdo je dělá, kdo je platí. A kdo je platí. Já bych se zastavil rád u Julie Tymošenkové. Ona, když ji pustili z vězení potom puči, co legitimně zvoleného Janukoviče vyhnali, tak ona při vzniknovším konfliktu na východní Ukrajině, Donbas, Luhansko, tak ona prohlásila, že by neváhala tam hodit atomové bomby. Mě strašně připomněla naši paní Langšádlovou, která by házela atomové bomby na Ruskou federaci. Myslíte si, že v případě, kdyby vyhrála Tymošenková, tak že by se ten konflikt neeskaloval, ale naopak zmírňoval? Je to docela možné, protože to je právě ten rozdíl mezi tím, co říká politik v předvolební kampani a co dělá po volbách. Samozřejmě tam. A speciálně jako v případě Julie Tymošenkové se dá předpokládat, že ona je zastáncem dosti realistického přístupu. No uvidíme, kdo to tam vyhraje. Já mám dojem, že to mají nějak v březnu teďka mít, že jo, ty volby. 31. března první kolo. 31. Ano. Vrátíme se teď zpátky do České kotliny. My se tady chystáme na eurovolby, na volby do Evropského parlamentu. Velkou, řekl bych, vzedmutou vlnu
takového vlastenectví zažívá Evropa od Francie přes Itálii, Českou republiku, Maďarsko, Polsko, samozřejmě Maďarsko, Polsko, ale i Rakousko. Tam se ti svobodní proti tomu té migraci a té nadvládě taky brání. Myslíte si, že mají šanci tyto představitelé těchto vlasteneckých stran nebo národnostních, nacionalistických stran, že mají šanci uspět natolik, aby tam získali onu pověstnou blokační minoritu? Tak já doufám, že ano. Protože ono těch ta poslední léta od toho roku 14, kdy byly volby do Evropského parlamentu, tak byly z hlediska fungování Evropské unie léty velmi krizovými. A nebyla to jenom krize migrační, která kulminovala v roce 15, že jo, a která jistým způsobem pokračuje do dneška. Také si všimněte, že v podstatě ty euroskeptické nebo dokonce protievropské, protiunijní strany posilují v každých volbách tak, jak to přichází, tak jako se stačí podívat na to, jak to bylo v Itálii, jak to bylo v Rakousku, ale také ve Švédsku, konec konců v Německu, že jo. A je také otázka, jak to třeba dopadne ve Francii a podobně. Takže jako já si myslím, že volby, které budou teď do Evropského parlamentu, mohou být takovým bodem obratu toho, že Evropská unie by se buď zreformovala, nebo rozpadla. Ano, já jsem přesvědčen spolu s některými politiky, že současná Evropská unie za vedení současné Evropské komise je nereformovatelná. Viděli jsme to třeba na českých zástupcích, kteří kromě světlých výjimek hlasovali v neprospěch vlastní země. A to je něco, co se dá přirovnat v době okupace za vlastizradu. Takže za německé okupace, když hlasovali ministři proti vlastnímu národu, tak potom za to byli souzeni. A takže ta reformovatelná není, ale pokud by tam získali onu blokační minoritu, myslíte si, pane Bašto, že by to mělo vliv i na složení té supervládnoucí, nikým nevolené Evropské komise? Tak oni budou mít snahu dělat to, co dělali vždycky. To znamená, jako neohlížet se na někoho a postupovat ve stejném principu, jako když si postupovalo sovětské politbyro, prostě budou to lidi, kteří spolu hovoří, tak ti spolu se staví vládu a nebudou se ohlížet na to, co si o tom myslí třeba členské země. Že? To je krásný příklad, je Donald Tusk z Polska, který jako je tam proti vůli své vlastní země, protože ten princip je takový, že oni přece nemají s těmi členskými státy nic společného, oni jsou Evropané. Stejně tak jako tenkrát to byli sovětští lidé. Že? To je prostě ideologie, která je nápadně podobná. On to taky George Reich, když viděl ten nárůst těch nacionalistických stran, tak se začal obávat toho výsledku těch voleb a přirovnal Evropskou unii v současné době tomu sovětskému svazu. Přesně tak. V době jeho rozpadu. Ano. A já teda s panem Serešem málo kdy souhlasím, ale v tomhle tom jsem mu musel dát za pravdu.
Ale to, jako to, tam na tom je pikantní to, že to byl on, kdo velmi přispěl k tomu, aby ta politika byla takováhle, jako včetně té migrace a podobných věcí. Jenomže právě on by najednou zjistil, že on zjišťuje, že by třeba najednou už nemuselo skákat ta Evropská komise, kdyby tam nebyl pan Juncker, tak jak on píská a právě proto varuje a připomíná tam ten Sovětský svaz, že se to rozpadlo. Já se teda taky domnívám osobně, že současná Evropská unie je nereformovatelná a že by se měla nějakým způsobem rozpadnout. Já už jsem přestal věřit na naše vystoupení z Evropské unie a vysvětlím proč. Zeptám se na váš názor. Vystoupit z Evropské unie podle Lisabonské smlouvy, bohužel se musela podepsat, tenkrát pana prezidenta Klause vyzavřeli do bláznice, kdyby nepodepsal, tak buď by to muselo odsouhlasit ústavní většina obou komor parlamentu, což nehrozí, anebo plebiscitem, kde by se museli závazným referendem, pro které není zákon. Za prvé, a ani není vůle ten zákon udělat. Takže já se spíš domnívám, že by se to mělo rozpadnout zevnitř. Ale, pane Bašto, domníváte se, že by se tam ti poslanci, ti nacionalističtí poslanci, kteří tam budou zvoleni s tím praporem svobody od toho diktátu Evropy, že by se nenechali uplatit? No tak to je na volič. Měli by tam volit pouze ty, o kterých si budou jistý, že se uplatit nenechají. Může si vůbec někdo být jistý při té volbě, když si nemůžou být jistí ani lidé v rodině jedním druhým? Je to velice těžké. Tady byl včera Tomio Okamura a to by mě zajímal váš názor na to. On říkal, že tam musí být opravdu vybraní lidé, o kterých ty partaje a ty voliči jsou 100% přesvědčení o jejich naprosté lojalitě a zapálenosti pro věc. Protože on tam může přijít, pan Juncker nebo jiný, který tam bude a řekne, a teď parafrázuju Tomio Okamuru, že to bylo velice krásné. Hele, my tady uděláme podvýbor, který se bude zabývat měřením teploty zadku. A já ti tam navrhuju, že tě tam napíšeme do toho výboru, no a k tomu tvému platu a všem těm pašalíkům, který máš, tak dostaneš přihozeno 50 000 euro. Kolik z těch lidí by najednou začalo měřit teplotu v zadku za 50 000 euro? Já právě z toho to mám, víte, strach. Tak by mě zajímalo, jak by měli lidi poznat, že ty kandidáti opravdu se nenechají zatáhnout do toho měření té teploty. No tak měli by se jich na to mimo jiné ptát, když už s nimi budou mluvit na nějakých předvolebních shromážděních. A je možné vypustit, jakože si kapři vypustí rybník. No právě. Vemte si jenom, že tam je základní plat asi 260 000 korun v přepočtu a jsou tam i jenom takové peníze, že třeba na denní stravování mají europoslanci na naše peníze 8 000 korun. Na denní stravování. Kolik rodin nebo kolik lidí v České republice má 8 tisíc na stravu na měsíc, že? No právě proto z toho mám strach a proto říkám, vy jste říkal, ptejte se jich, ano. Nechte si od nich dát veřejný slib. No, ano. To je v tomto případě prostě jediná možnost. Nehledě na to, že prostě ta Evropská unie je opravdu ve stavu, kdy jako když to sledujeme, tak se to může rozsypat velmi rychle. Ano, může se a ne tím, že by od toho odcházeli
jednotlivé státy, to může přijít až potom, ale prostě jakákoliv neočekávaná krize může to fungování velmi silně narušit. No, krize. Všichni ekonomové, se kterými jsem se bavil, tak tvrdí, že krize je nevyhnutelná, že to je ta sinusoida. Záleží na tom, pan ekonom Kunštek tvrdil, že může krize přijít za týden, zrovna jako za 5 let, že se to nikdo neodhadne, ale že krize přijde. Ne, tam je jako ano, ale ona může mít několik podob. Ano. Jedna z těch podob může být pouhé zpomalení ekonomiky. A to se děje třeba i v Německu. Což nemusí to přejít do nějakých dramatických situací, anebo naopak. A nebo prostě to bude vypadat jako v tom roce 2008. Ano. Protože na druhou stranu zase jsou ekonomové, kteří tvrdí, že jako jsme se z té krize z roku 2008 ještě pořádně nedostali, takže není pravděpodobné, že by něco podobného mohlo přijít teď. Ale jako já nemám dojem, že ekonomie je exaktní věda. To je spíš dojmologie. Pan profesor Staněk, Zdeněk Staněk, mimo jiné, vážení přátelé, my budeme dělat 13. března přímý přenos jeho přednášky, bude ve Štětí, tak budete zase moci posílat SMS-kové dotazy. 13. března, myslím, od 18 hodin bude to upřesněno. Tak ten tvrdí, on o sobě tvrdí a přednáší na několika západoevropských univerzitách. A Bratislavě, třeba v Praze. A ten tvrdí, že ta krize může být mnohonásobně horší než ta poslední v 2008. A on sám ale říká, neberte mě příliš vážně, oni mi říkají kolegové, že jsem katastrofista. Ale pane Bašto, vy jste zkušený člověk, politik. Myslíte si, že se naplní, pan Staněk říká, že to může být stonásobně horší. Já jsem četl od různých těch ekonomů, s některýma se znám, že tak 20násobně. Ale ono, i kdyby to bylo 10násobně horší než od 2008, tak to zasáhne především ty střední vrstvy. Není to cílené právě na to schudnutí těch středních vrstev, tak jako to je cílené ve Francii těmi daněmi? No, jako já si nedokážu představit, že by ta krize mohla být 10x, 20x, případně 100x horší, než byla v tom roce 2008. To bychom se dostali někam do 30. let, do té nejznámější velké hospodářské krize se všemi důsledky, které tam byly, včetně druhé světové války. Takže jako já v tomto jsem optimista, budu věřit těm, kteří říkají, že to, co nám momentálně hrozí, ještě není krize, ale prostě zpomalení růstu, jako ani ne úplně recese, ale zpomalení růstu. Ale ono to na životní úroveň, zejména pak lidí, kteří si vzali hypotéky nebo nějaké úvěry, protože je konjunktura, tak to může dopadnout velmi podobně. Už od letošního roku to vidíme. Zdražil se elektrika, plyn, voda průměru o 8%, takže ti důchodci, kteří velebili Andreje Babiše, že jim přidal 900 korun, tak si neuvědomili, že tím zdražením zase přijdou. No. A to samé samozřejmě čeká i ty, kteří dostali v loňském roce, případně na začátku tohohle přidáno na plat. Na platech, přesně tak. Vážení přátelé, máme 20. hodinu, my si dáme s panem Baštou 4 hodinky přestávku a
pustíme pár písní. Už můžete teď psát SMSky s dotazy na pana ex-ministra, ex-velvyslance, historika a archeologa a vůbec kterýho chlapa. Dotazy na telefon 731 720 756 a my vám ve čtvrt na 9 zase se s panem Baštou ozveme. Máme po přestávce, já jsem musel pana vodičku vypnout, nádherného bručouna. A než dostanete, vážení přátelé, prostor, můžete psát SMSky nebo volat na telefon 731 720 756. Telefon mám zapnutý, doufám, že to bude fungovat. Tak by mě zajímalo ještě od pana Bašty odpověď na jednu otázku, kterou jsme se v té první hodině nezabývali. A to je, pane Bašto, jak se díváte na ataky na prezidenta Zemana? Zase jsem dneska četl, že pan senátor Láska chystá nějakou ústavní žalobu, že prý v 60 případech... 57. No, 57. Co říkáte na tohleto? Já se domnívám vždycky, že u nás za prvé institut impeachmentu nemáme a za druhé, že prezident je kromě velezrady v podstatě beztrestný. Může se počítat tyhle ty jejich výčty za velezradu? Jak se na to díváte, na tohleto senátorské šílenství? Ale no, tak to je záležitost, která se tahne už od první prezidentské volby. Tady jde prostě o to, že část politického spektra se od toho roku 13 nedokázala smířit s tím, že prezidentem je Miloš Zeman a ne někdo jiný. Ano. A takže jako každou chvíli si vymyslí něco jiného. V tomto případě ta senátorská žaloba, těch, že jako oni si dali práci, najmuli na to nějaké právníky, ti tedy napočítali 57 možných porušení ústavy ze strany prezidenta Miloše Zemana, ale jako nejdřív by museli ti senátoři, než to budou moc dát k ústavnímu soudu, tak získat podporu, a myslím, že poloviny senátu, což jako tak úplně pravděpodobné není. A pak by se to začalo projednávat vlastně to, zda ten jejich právní názor, že těch 57 kroků bylo porušením ústavy, se stalo skutečně a je to porušení ústavy nebo ne a podobně. Takže než by se to projednalo, tak stejně volební jako období pro pana prezidenta skončí. Že jo. Je to jedna z možností, že se to bude také táhnout. Druhá věc, co se týče senátu, dvě, nejdřív tu jednu. Senátoři ze STANu prohlásili, že že mají 18 senátorů a že mají takovou sílu, že říkal to i pan senátor, předseda senátu Kubera, že nemá šanci projít jakýkoliv ústavní zákon týkající se přímé demokracie, tedy referenda. Tak jak mohou oni se nazývat demokraty, když nejčistší forma demokracie je přece přímá demokracie, tedy referendum. A oni řekli jasně, že to nemá šanci projít. A jak známo, podle legislativy, když se jedná o ústavní zákon a zamítne to senát, tak přesto nejde vlak. Jak se díváte na tento postoj těch senátorů? Tak jako aspoň víme, koho jsme si tam, nebo lépe řečeno lidé, kteří je volili, tak by se měli tak trošku chytit za hlavu, ale především za hlavu by se měli chytit ti,
kteří k těm volbám nešli. Ano. Protože jako ty senátory volilo v těch jednotlivých obvodech, jestli se nepletu, mezi 10 až 20% voličů. Ano, ano. Takže za tohle můžou těch 80% těch, kteří k těm volbám nešli. A je to poučení pro příště. Oni tvrdí lidi, a to jsem zase vyčetl na Facebooku, že bojkotují senátní volby, protože senát nechtějí. Ale tím se tam dostanou lidi, protože jako jsou právě ti lidovci a STAN, a kteří razí toto protidemokratické postoje, protože potřebují pár hlasů a ty dostanou. No, to je... A to samé hrozí samozřejmě, nebo bylo minule ve volbách do Evropského parlamentu, kdy prostě rozhodovalo 18% ano. voličů, kteří se těch voleb účastnili. Abych se přiznal, pane Vašto, já jsem ještě nikdy, byl jsem u všech voleb, které se od 90. roku dělaly, ale nikdy jsem nevolil do Evropského parlamentu a řeknu vám proč, já jsem nikdy neměl koho volit. Protože všichni ty kandidáti, kteří tam byli, tak nebyli podle mého gusta. Tak jsem, než abych volil někoho, koho jsem nechtěl, tak jsem tam nešel. Tentokrát volit půjdu, protože to je opravdu důležité. Máme tady telefon, pak se k tomu vrátíme. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Čekejte, já tady musím... Tak. A já jsem teďkon... vy jste říkali, že když se někdo dostane do EU parlamentu, tak by měl skládat slib, protože ho jinak nikdo nikdy jinak neuhlídá, že je to jediná jako pojistka. Já jsem se teďkon díval, skutečně oni neskládají žádný slib, teda aspoň takhle, jak jsem to zběžně se na to díval. Ale já jsem si říkal, to je strašně chabý, protože teď u nás, třeba u nás v republice, skládá slib prezident, skládá slib člen vlády, tam slibu věrnost České republice a slibu na svou čest, že budou zastávat svůj úřad svědomitě a nezneužijí své postavení, a děje se to dnes a denně, a to nejenom u nás, ale i v Evropě. Poslanci, senátoři, jo, soudcové, prostě de facto skoro každá politická i taková významná funkce, a to právo se ohýbá, jak se dá. A teďkon já se ptám, to by vlastně podle mýho názoru, i kdyby se napsalo nějaký text a oni by skládali na to slib, vždyť by to nedodržovali. To je jedna věc. A pak se chci zeptat ještě na další. Nevytvořila se tímto způsobem z těch poslanců EU parlamentu pátá kolona našeho státu, protože je to de facto nekontrolovatelná skupina lidí, která si tam může dělat, co chce, a dělá to proti našemu státu a dopadá to na nás. Tak to je všechno. Děkuji moc. Naschledanou. Naschledanou, pane Vašto. No, tak jako v každém případě to naštěstí neplatilo úplně o všech. Jako byly i v tom Evropském parlamentu čestné výjimky. Byli tam lidé, kteří se naopak jako silně zastávali České republiky. A obávám se, že z těch 21 jich zas nebylo tolik. Ale nebylo. Jestli jsme u toho slibu, já jsem neměl, a když jsme se o tom bavili, neměl na mysli nějaký písemný slib nebo něco podobného, ale ti lidé by o tomhle měli mluvit na tom setkání s těmi voliči a slíbit jim, že toto neudělají. A ti voliči v případě, že oni by ten slib nedodrželi, tak by se měli prostě postarat o to, aby toho člověka už nikdy nikdo nikam nezvolil. Ano, ono se tomu říká, ten institut tady je, veřejný slib, my jsme hovořili o veřejném slibu, a dokonce, jak jsem se bavil s několika, s jedním právníkem, tak on mi říkal,
že veřejný slib se dá vymáhat i soudně, pokud to je třeba v médiích. Že se to nedělá, je věc jiná, ale náš soudní řád to v podstatě obsahuje. Takže my jsme nemysleli nějaký slib, jako skládají třeba zastupitelé, poslanci, ano. Ale veřejný slib, je to tak? Ano. Ano, přesně ano. Tak. Tak. Protože tím se prohlubuje také vazba mezi těmi, kteří jsou voleni, mezi těmi poslanci a jejich voliči. Ano, ano. V podstatě ty voliči, ti kandidáti nebo ti zvolení, by se těm voličům měli zodpovídat. Ale já se teď zeptám, pane Bašto, mají europoslanci u nás v České republice taky nějaké kanceláře, nebo jsou totálně mimo? Mají samozřejmě své kanceláře no. Tady. Takže je, tam... A navíc ještě je tady zastoupení Evropské komise, na které se v případě potřeby dá taky obracet. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, můžete hovořit. Ano, já jsem se chtěl zeptat pana Bašty, Václav z Plzně. Opravdu si pan Bašta myslí, že situace ve Venezuele je způsobena vedením? To je první otázka. Druhá otázka je, opravdu si věří tomu, že situace na Ukrajině je způsobena Ruskem? Za třetí, nevěřím, že by Klause poslali do blázince, kdyby to nepodepsal. Díky, hezký večer, nashledanou. Takže já začnu odpovídat jednotlivě. Situace ve Venezuele je kombinace mimo jiné také sankcí, které jsou na Venezuelu uvaleny. Je tam ale také problém v tom, že současný prezident a jeho vláda ve srovnání třeba s jeho předchůdcem, s Hugo Chávezem, nepatří právě k těm nejlepším politikům, což komplikovalo tu situaci. Nemyslím, ale nechtěl jsem tím říct, že za to může Maduro a že je to jenom tahle vnitřní záležitost toho vedení. Ta druhá otázka, která se týkala té Ukrajiny, já jsem nikdy neříkal, že za situaci na Ukrajině můžou Rusové. Já celou dobu mluvím o tom, že je to občanská válka. Což je přesně rozdíl od toho, jak to interpretují právě Ukrajinci. Kyjev, který prostě říká, že to není občanská válka, že je to ruská agrese. Asi... Ne, je to občanská válka. A pan Václav z Plzně asi vycházel z mainstreamu, který to tam takhle prezentuje, protože u nás na Svobodném rádiu my nic takového neříkáme. Pokud jde o to třetí, což zmiňoval pan Vladimír, tak tam opravdu v okamžiku, kdy prezident Klaus odmítal podepsat Lisabonskou smlouvu, tak se objevil požadavek, pod kterým byli podepsáni asi dva nebo tři psychiatři, kteří prostě říkali, že pokud to nebude dělat, tak by se mělo rozeběhnout řízení, které by ho z tohoto pohledu k tomu donutilo, protože prostě pro ty přesvědčené unionisty prostě ten, kdo nechápal důležitost a význam a tohle Lisabonské smlouvy, tak prostě nemohl být duševně normální. No tak my dneska vidíme, že duševně normálně nebyli ti, kteří ji teda naformulovali. Navíc je všeobecně známo, že bylo sestaveno lékařské koncilium. Ano, to jsem měl na mysli. A zase ještě dodám, pane Bašto, ono tady jako jeden z možností ztráty mandátu prezidenta republiky je za prvé úmrtí a nemoc, a nebo také do té nemoci se počítá i duševní nemoc.
Jo, že to, že by ztratil schopnost vykonávat svou funkci kvůli duševnímu zdraví. Což historicky bylo spojené s odstraněním prezidenta Ludvíka Svobody Gustavem Husákem. Ano, přesně tak. Tímhle způsobem. Takže, jestli pan Václav toto neví, tak se to teď dozvědělo, protože to skutečně takhle bylo. Tak já bych, my jsme se bavili před tím telefonátem, já už si to nepamatuju, co jsme se to, pane Bašto, bavili. Že jsem řekl, že se k tomu vrátíme. No nic, vezmeme SMSku. Tady máme SMSky nějaké. Pane Kapal, neznám vaše vztahy s panem Matějkou. Vím jen jedno, že si takovou arrogantní odpověď na mou SMS nezasloužím. Kdo to tady píše? Takže to je soukromá SMSka, takže já ji ale přečtu. Vaše slova cituji. Co budu číst a co nerozhoduji jenom sám. Taková slova do svobodného vysílače určitě nepatří, zvlášť když vás sponzorují posluchači tohoto vysílače. S těmito slovy můžete mít úspěch akorát v České televizi. Tady se omlouvá, patří tam Svobodné rádio. Nevím, tady se to nikdo nepodepsal, takže já vím asi, kdo to psal. Takže té dámě bych jenom vzkazoval. Mám naprostou pravdu, když o tom, co čtu ve svém vlastním rádiu, rozhoduji sám. Protože takové SMSky, jako jste teď poslala vy, bych normálně nečetl. Ale když se vás to tak dotklo, takže v České televizi a v Českém rozhlase musí ty moderátoři číst, co dostanou nařízeno. V mém vlastním rádiu rozhoduji pouze já, co budu a co nebudu číst. A myslím si, že na to mám plné právo. Tak to byla soukromá SMSka, já se omlouvám, já jsem to nevěděl. Dobrý večer, pánové, myslíte si, že jsme ještě schopni udělat si ve své zemi pořádek? Velice děkuji za odpověď, Petr z Poděbrad. No tak nic jiného nám ani nezbývá, že jo? Protože když toho neuděláme, tak to bude jenom horší. No, a někdo jiný to za nás neudělá. Ale teďka, pane Bašto, jak ten pořádek udělat? Já jsem vždycky tvrdil, že občané mají jednou za 4 roky ohromnou moc. Mají ohromnou moc nad politiky. Protože jsou to oni, kdo rozhodují o té politické reprezentaci. Ale jakmile skončí volby, tak tu moc ztrácejí. Tak jak bych podle vás, my, občané, bychom si měli tu republiku nějak bránit? Ano, tak za prvé volby sice jsou řádově, kromě tedy prezidentských, každé 4 roky, ale ono to vychází tak, že k těm volbám chodíme každý rok. V podstatě ano. Ale si vzpomeňte na loňský rok a na letošní, že jo? A na rok 17, takže jako... Pořád někoho volíme, což asi není tak úplně ono z hlediska té účasti u těch volbách, protože jsou z jistého pohledu příliš často, ale na druhé straně, pokud jako občané si chceme ty politiky ohlídat, no tak jim musíme jejich chyby dávat na vědomí při každých těch volbách. To znamená, že jestliže někoho zvolíme v parlamentních volbách a nebude se nám líbit to, co dělá, no tak jako to zjistí při volbách třeba do krajských zastupitelstv. Ano. Nebo do Evropského parlamentu. Nebo do Senátu. Ano. V podstatě ano, protože každý ten člověk, za tu stranu, tak razí nějaké teze té strany. A jestli ta strana, která je tam nominuje, tak když se chová proti lidem, nebo chová se tak, nebo koná tak, že ty lidi s tím nesouhlasí, no tak je prostě nevolí. Tak. A mám tady dotaz. Dobrý večer. Pane Bašto, co říkáte na to, že pan ministr zdravotnictví z ANO chce přestat platit jako stát zdravotní pojištění za důchodce? A za
za děti v podstatě za státní pojištěnce. Ano. No, já jsem si to, ten nápad, který mě připadal velmi podivný, se zájmem přečetl. Panu ministrovi zdravotnictví křivdíte. Jeho nápad to není, je to nápad ministryně financí. Paní Schillerové. Paní Schillerové. A je to nápad, který vychází z takové podivné logiky, protože ona říkala, no my zrušíme superhrubou mzdu a takže lidé nebudou muset platit takové a firmy takové daně. A místo těch daní budou platit to zdravotní pojištění i za státní pojištěnce. Ale je to jako postavené na hlavu, protože těch, kteří platí ty daně, jsou 4 miliony. Zatímco těch státních pojištěnců je 6 milionů. Takže ty 4 miliony by měly platit za sebe a ještě za 1,5 další osoby. A na to reagoval, jako podle mého názoru, velmi dobře pan ministr zdravotnictví, který říkal, že jemu se to nelíbí, protože toto by znamenalo, že nebude mít zajištěné zdravotní pojištění pro státní pojištěnce, které teď garantuje stát. Ano, je to mandatorní výdaj. Takže jako oni někdy, ti ekonomové a zejména pak ti, kteří jsou na ministerstvu financí, mají skutečně divoké nápady. Nehledě na to, že ty děti si nemohou ještě vydělat na sebe peníze, teda odevzdávat do rozpočtu a ty důchodci si to celý život platili. Takže ano, důchodci to mají teoreticky předplaceno. Takže je to nesmysl a myslíte si, že by to mohlo paní ministryni projít? Takhle, proč hovoříme i posluchači a o ministru? Já jsem to mainstreamu čet jako návrh ministerstva zdravotnictví. A takže to je omyl, byla to ministryně financí. Ano. Je to prostě jeden z těchhle nápadů a já jako doufám, že to neprojde, protože jako už jenom, když to takhle vypočítáte, tak vidíte tu absurditu. Nehledě na to, pane Bašto, podle ekonoma Karla Janka, tak on tady v jednom z minulých pořadů vypočítával, měl to připravené, že odchází z naší republiky každý rok a v podstatě to říkal i premiér Babiš v Německu při setkání s Angelou Merkelovou, že z České republiky odchází na 800 miliard ročně v pozici, teda ve smyslu dividend a zisku na národních korporací. 800 miliard. My máme za 30 let zaťatou sekeru 1,8 bilionů korun státní rozpočet a soukromý sektor 1,630 miliard je zadlužený soukromý sektor. A protože někteří ekonomé to sčítají, tak je to druh prakticky nesplatitelný. Jak vy vidíte ty odvody? Nemělo by se to všechno danit tady u nás? Proč má automobilka Mladoboleslavská v součástí koncernu Volkswagen danit ve Wolfsburgu a ne u nás? No tohle tady bylo už za první republiky. To byl jedna z věcí, kterou prosadil první ministr financí Rašín. To byla domestikace kapitálu a domestikace daní. Ano. Tenkrát ta situace byla v jistém směru velmi podobná, ale odlišovalo se to právě touhle drobností a díky této drobnosti bylo Československá republika jedna z nejbohatších zemí Evropy.
protože si tady dokázali vybrat daně. Ano. Než mu další SMS-ku, tak bych se zeptal. Když Andrej Babiš se dostal poprvé do vlády jako ministr financí, tak předtím vykřikoval a nachytal na to spoustu lidí samozřejmě, že nemusí se zvyšovat daně, naopak, že by se mohly snižovat daně, že peněz je dost, jenomže je stát neumí vybrat. Ale on 3,5 roku působil jako ministr financí, teďka působí už 1,5 roku jako premiér vlády a žádné větší výběry daní i přes zavedení EET se nekonají, takže nakonec sahá ke zvyšování daní. On hovořil už o spotřební daní na alkohol, na cigarety, na pohonné hmoty. Je pravda, že výběr daní se oproti minulosti zlepšil. Oni tím operovali právě kvůli tomu EET a dalším věcem. Ale ten základní problém je hlavně v tom, že odsud odchází příliš mnoho peněz od těch našich firem k jejich matkám. Včetně všech bank. Tak. A to je prostě jedna z věcí, která z nás činí de facto kolonii. Ale jak se to dá udělat? Třeba Viktor Orbán v Maďarsku přijel na jeho návrh, nebo na návrh, já nevím, se financí, zkrátka dobře, maďarský parlament přijal návrh a zákon na tom, že ty zahraniční korporace smějí vyvážet pouze 10% zisku a zbytek musí danit a reinvestovat. A proč to nemůžeme udělat taky? No, protože jsme zatím neměli vládu, která by se tím zabývala. Je otázka, jestli k tomu někdy sahne současný premiér, ale určitě to může být docela dobrý politický program pro další volby a pro další politické síly. Je to tak, protože já nevěřím, že by pan současný premiér Babiš k tomuto opatření sáhnul, protože on má penězovod z evropských dotací. Teď si vemte jenom, že než šel do vlády, tak měl majetek hodnotu 400 miliard a teď, nebo 40 miliard, já teďka si myslím, ale teď to zdvojnásobil. A přitom on každý rok dostává mezi 10 a 12 miliardami korun dotace z Evropské unie, tak bych, pane Bašto, pochyboval o tom, že on by udělal něco proti nadnárodním korporacím, když on, jeho Agrofert a jeho firmy jsou v podstatě ve stejné škatulce. No, to je především zase, by se o tom měli zamýšlet voliči. A zejména pak jeho voliči. Ano, jeho voliči. Ale každopádně je to skvělý nápad, že do příštích voleb jsem zvědavý, jestli se nějaká strana objeví, která bude tvrdit, že by tohleto chtěla, pokud by se dostala do vlády, splnit. Je to dobrý nápad. Vemu další SMS-ku. Dobrý večer. Já si myslím, že příčinou většiny současných problémů v Evropě je německý mindrák za rozpoutané války a máslo na hlavě západních zemí za kolonizace. My Češi jsme dlouhodobě v obraném postavení a rozhodně se nemáme za co stydět, jen nám chybí sebedůvěra. Petr Vogatisburg. Kdybych... Pane Petře, jenom takový dotaz, pardon, pane Bašto. Ano. Prosím vás, řekněte mi přesně, kde je Vogatisburg, protože archeologové to nevědí, že, pane Bašto? Přesně. Je těch teorií příliš mnoho. Ano. Tak prosím, co si myslíte, že to je jenom příčiny německý mindrák za války? Já bych to tak neviděl. Já bych to takhle neviděl taky, to je jedna z věcí, kterou vlastně ten pocit viny vnucujou ty neziskovky a různí další ideologové, aby tím zdůvodnili třeba migraci. Ano. Že jo, ten důvod, proč
bychom vlastně, Evropa, která je nejhustěji osídleným kontinentem, tak by měla otvírat své dveře další migraci. Bývaly takové časy, kdy nám zrovna pan Soros vykládal, že teda ty 3 miliony migrantů ročně, to je akorát tak, to, aby ta Evropa jako splnila nebo částečně odčinila tu svoji vinu za kolonizaci. A speciálně v tom Německu opravdu to opakování toho, že jako je tam ta hluboká vina za rozpoutání 2 světových válek a že je to třeba odčiňovat tím, že teď budou vstřícní k těm chudým z celého světa. Ale to tam takovýhle pocit, tam Mindrak, ten tam vládne. Oni jsou k tomu vedení, ty Němci. Ano. Takhle. A jinak, co se týče toho zalidňování Evropy těmito migranty a tím, tak to je naplánované už dlouho a je to naplánované, protože v podstatě ta globální mocnost, jak tomu říká, nebo ty globální mocnosti, jak tomu říká docent Valenčík, tak oni ovládají Spojené státy. V podstatě Spojené státy mají dneska takový dluh, že kdyby oni bankéři takhle otočili knoflík, tak Spojené státy zkrachujou, protože ty jsou totálně v jejich moci. Nejenom tam, ale podívejme se, Kanada, Austrálie a další. Evropa byla výjimkou, Evropa byla suverénní, nebo bylo to soustátí, nebo byly tam státy suverénní, v podstatě bohaté státy, lidé byli hrdí, sebevědomí a neposlouchali. No a proto se to muselo nějakým způsobem rozbít. No a podívejte se, jak dneska ekonomika těch západních států a hlavně jejich zadluženost, jak v podstatě raketově rostou. Tak tam je navíc ještě problém, že politika Evropské komise, nechci říkat Evropské unie, ale politika Evropské komise prostě vede k tomu, že narušuje evropskou ekonomiku. Vemte si jenom ten nápad s těmi elektromobily, s tím, že nemají být diesely, s ochranou vzduší a teďko prostě spoustu dalších věcí, které činí z evropské ekonomiky ekonomiku nekonkurenceschopnou. To je zámysl, to je úmysl. A to je naprosto jasné. A tohle je prostě jedna z těch věcí, kterou je třeba právě před těmi volbami opakovat, a na kterou je třeba upozorňovat, na kterou je třeba říct, že jako politika, která vede k tomu, že své vlastní země vyřazuje ze zemí vyspělých, tak je politika, která je namířená proti vlastnímu obyvatelstvu. Tedy vlastní zrádná. Čili vlastní zrádná. Přesně tak. Navíc, pane Bašto, já jsem četl takovou studii, že kdyby se sečetly všechny automobily v Evropě na spalovací motory, to znamená jak dýzly, tak benzínové motory, tak ty škodliviny vydají asi jenom třetinu toho, co způsobují dopravní letadla na teplovkou. No. Protože ty letadla, podívejte se, kdo bydlíte blízko letiště, my to tady jsme vedle letiště, když startují ty letadla a nabírají tu výšku, tak za nimi, když je jasná obloha, jdou čmoudy, to jsou sloupy spalovacích, no kouře, jo? No z vejfuku. A když se budeme bavit ještě dál o těch elektromobilech, tak ty budou muset mít odněkať elektřinu. A odkud budou mít elektřinu? No z teplných elektráren. Takže nebudou čovit vejfuky, ale o to víc budou čovit elektrárny. Nehledě na to, že jsem se bavil tady s energetikem, panem Beranem, který dělá opravdu tu odborník a přednáší na technice a energetiku. A on říkal, že nikde v Evropě není tak dostatečně kapacitní elektrická síť, jako elektrifikace, aby snesla ten nárůst té elektriky, spotřeby té elektřiny,
kdyby se totálně zrušily všechny spalovací auta, motory, spalovací motory, auta se s nimi a jezdili se na, jenom na těch elektromobilech, takže by se v podstatě ten elektrický systém evropský zhroutil. A to není všechno. To je další studie, která prostě, a myslím, že zrovna vydaná Volkswagenem a dalšími, která říká, že ty elektromobily na rozdíl od automobilů se spalovacími motory budou tak drahé, že si je bude moct dovolit jenom podstatně menší ano. část obyvatel občanů, než, než je tomu dneska. To znamená, že oni nám už chystají budoucnost tohoto typu, kdy přestaneme být mobilní. Přesně tak, ano, je to druhá, to je druhý aspekt. Oni se ohánějí hlavně ekologii, ale na tu kašlou, protože by zakázali třeba námořní lodě, které jezdí na mazu a ty dělají ještě větší sideride. Ale oni jste namířený na svobodu člověka v té Evropě, na svobodu člověka. Protože já nevím o tom, že by se třeba v Jižní Americe, nebo v Austrálii, nebo ve Spojených státech uvažovalo o tom, že se totálně zakáží spalovací motory. Tady, to je jenom evropský výmysl. Oni nás tady opravdu chtějí dostat na úroveň středověkých rolníků, že tam, kam dojeli na koni, tak tam mohli cestovat, anebo kam došli pěšky. Je to o svobodě, kterou nám chtějí sebrat. Musíme se tomu bránit. Tak tady spíše paní Magda z Prahy, co říkáte tomu, jaký máme názor na naš nařízení Bruselu ukončit kontroly polského masa. Ale to jsme se o tom v první hodině bavili podrobně poměrně, takže paní Magda asi neposlouchala ještě. Tak takhle jenom v krátkosti. Domníváme se, že na to máme právo, protože jsme stále ještě suverénní stát a nemá nám nikdo co nařizovat. Asi takhle v tomhle. A jako zdraví občanů je první zákon. Ano. A jako ochrana spotřebitelů je záležitostí především našeho státu, nikoli Bruselu. Ano, přesně tak. Tady, dobrý večer. Pánové, myslíte si, že se najde někdo, kdo bude mít ty koule a zkusí si došlápnout na neziskovky, na politické neziskovky. Babiš i přes velkohubé prohlášení od toho rychle ustoupil. Ale já vemu telefon, pak se vyjmeme to SMS-ku, aby tady se dovolali posluchači, takže prosím, slyšíme se. Dobrý večer, ano, tady posluchačka Věra. Ústí na ten. Haló? Povídejte, posloucháme. Aha, já jsem, nějak se mi to ztrácí. Já vás chci velice pozdravit, pane Kapal, chci pozdravit vašeho hosta a jen velice krátce. Chtěla jsem komentovat, jenom zeptat se pana hosta. Mě, pane Kapal, trošku zarazilo, že teda, ale rozumím tomu, že se skoro přestává věřit, že z té Evropské unie vystoupíme, ale co nás teda ještě tak může do budoucna čekat, kromě těch elektromobilů a všech příkazů, co se dá tak odhadnout, čím nás ještě budou chtít jako trošku potrápit, ne trošku, dost potrápit v podstatě. A nejvíc budou potrápený asi možná pak ty invalidi, kteří už teďka mají tu mobilitu hodně stíženou. V podstatě jsem jenom chtěla říct, že to, co jste říkali jako o vyřazování, že ještě vymýšlej prostě proti důchodcům a invalidům, v podstatě ti jsou taky jejich pojištění je placený státem, že vymýšlejí úplnou hovadinu o tom, že se to teda bude nějakým způsobem úplně jinak uplatňovat, nebo to chtějí předělat. To by byl strašný zásah. Úplně něco neskutečného, zase nějaká reforma, která by byla dopadla úplně šíleně a katastrofálně. To je jenom tak, jako co k tomu ještě, jakoby, jestli mi můžete to nějak okomentovat. Moc děkuju, budu poslouchat a moc děkuju. Naschledanou. No, taky jsme o tom hovořili. Taky jsme o tom hovořili. Ten nápad je prostě naprosto nesmyslný a je to tak na úrovni toho vyjádření paní ministryně Novákové o tom, že za drahá data si můžeme, protože je kvůli tomu, že jsou drahá, nestahujeme. A máme výfiny. Takže ono, jako já tady nechci něco rozvířovat, ale prostě existuje typ logiky, kterému vůbec nerozumím.
a vyznačují se tím, zdá se, ministryně naší vlády. Jinak včera jsme se o tom bavili s Tomem Okamurou a on říkal, že už i v ostatních stranách se proti tomu zvedl odpor, takže jestli to dokonce, není jasné, jestli to vůbec jako návrh zákona dají, ale pravděpodobně se bude dělat všechno pro to, aby se to nestalo, protože to by byl nesmysl. Tak já vemu ten dotaz ještě jednou. Pánové, myslíte si, že se najde někdo, kdo bude mít ty koule a zkusí si došlápnout na neziskovky politické? Babiš i přes velkohubé prohlášení od toho rychle ustoupil. Copak je to opravdu takový problém? Nebo mají takový vliv, že se jich všichni bojí? A bylo by i víc na daně, posluchač Láďa z Jižní Moravy. No tak samozřejmě za B je správně, jako všichni se zalekli toho vlivu, protože mimo jiné je to také spojeno třeba s televizí a s dalšími záležitostmi, ale jako toto se musí řešit prostě tím, že do voleb s tímhle programem musí jít některé politické strany a na tomhle se budou profilovat. A bude to jedna z věcí, které jim pomohou ty volby vyhrát. Přesně tak. Pokud se žádná politická strana to nebude vehementně dožadovat, no tak premiér slíbil, nebo řekl, že jim sníží peníze, no a pan Šimon Pánek, člověka v plísni, jak já říkám, tak ten řval jak protažený a podpořený byl americkým velvyslancem a pan Babiš pokorně srazil paty a zase jim ty peníze vrátil, takže oni ty neziskovky politické dostanou asi 12 miliard korun v letošním roce. Je to svinstvo. Tady mám otázku od našeho kolegy Lubomíra Aimuta. Proč Němci netrpí pocitem viny vůči Slovanům? No, to je zajímavá otázka. Já si tím nejsem tak úplně jistý, že oni trpí pocitem viny obecně. A to, že se to momentálně vztahuje na ty migranty, tak je dáno především sdělovacími prostředky. Ale pane Bašto, televizí, novinami a dalšími. Internetem. Ale když přijedete do Německa, tak se Němci na vás dívají pohrdavě na Čecha. Oni s námi pohrdají. No tak já s tím takovouhle zkušenost nemám. Já jo. Tak další otázku. Tady píše, Babiš vesele dováží maso a separáty z Polska. A je to pravda, protože taky jsem to četl, že Agrofert dováží maso i on z Polska. Takže, ale já si myslím, že i jestli to dováží Agrofert nebo která jiná firma, tak ty kontroly platí na všechny, ne? Nemyslíte? To samozřejmě. Ale je to obchodník, proč by to posadil? Jako tady vůbec nejde o to, odkud se to maso dováží. Tady jde hlavně o to, jaké. Jaké se dováží. A já jsem viděl fotky, že to detailně se to mohlo zvětšit a bylo to maso opravdu, opravdu hnusné. Takže se vůbec nedivím, že si toho někdo všimnul. Ale tady píše paní Magda, že se moc omlouvá, že začátek neslyšela. Ano, my jsme se o tom bavili podrobně, tak to budete mít, paní Magdo. Takže se nemusíte omlouvat, to je normální. Ale, pane Bašto, já jsem dneska četl, že v Praze, teďka nevím kde přesně, se objevila někde na kraji Prahy nepovolená bourárna hovězího masa. Bez jakéhokoliv původu, bez jakéhokoliv certifikátu, zkrátka našli tam 1200 kilo už nabouraného masa a nebyli schopni, za prvé tedy nepovolený a za druhý nebyli schopni doložit původ toho masa. Co říkáte na toto, že takovéto maso se dostává do distribuce a neví se, nebo spotřebitel neví, odkud je, nebo se tam dá falešný nějaký?
No já jsem to poslouchal cestou v autě, když jsme jeli sem. Byla to nepovolená boudárna v Bohdalci, na Praze 4, takže možná bych jsme tak zjistili, komu to asi patřilo, ale to neoznámili. Nicméně tam popsali způsob, jakým s tím naložili ta státní veterinární správa, polili to maso barvou, takže je nepoužitelné a bude zlikvidováno. Ale zjistili, že to maso už mezi tím šlo do nějakých jídelen a do dalších věcí, takže po něm půjdou. Usilovně půjdou. Já si myslím, že jako v tomto případě bychom měli být rádi, že tu alespoň některé úřady fungují. Přesně tak. A když se podíváme na to, co se prodává v těch některých řetězcích, řeknu vám to asi tak na závěr našeho povídání. Já bych si, pane Bašto, uzeninu v těch supermarketech nekoupil, protože já tomu nevěřím. My chodíme do obchůdku, kde víme, odkud se to dováží, je to česká výrobna, kousek tady odsud, a je to, nejsou to vůbec Babišovi Kostelecký, to taky nekupujeme, ale já se obávám, že tyto uzeniny, ani maso, že to asi bude všude stejný v těch supermarketech. Oni přece jenom potřebují vydělávat a kupují to lacinější, protože to kupují z toho Polska. Ano, ale jako pokud na to lidi mají peníze, tak se jim určitě vyplatí, když to budou brát od prověřených dodavatelů, tak. Hlavně těch menších, ano, českých. Ano, přesně českých, a ono to taky je chuťově úplně jiné. Tak. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Jaroslavem Baštou. Já mu děkuju, že jste si na nás udělal čas, že jste přijeli i s manželkou. Rádi jsme vás viděli a vždycky vás rádi vidíme. A aby se vám dařilo psaní, protože vaše materiály, které zveřejňujete, tak jsou skvělé. A aby se vám vůbec dařilo ve všem, co děláte. Děkuji za to, že jste přijel. Děkuji taky a zdravím posluchače. Naschledanou. Já se s vámi taky loučím, přeju dobrou noc. A protože jsme se bavili o těch obchodech, a věr, než předám vysílání dalšímu studiu Michala Tučního a prodavače.